jednoho dne budou dokonalé rozkřešené. Všechny jevy života dosud nerozřešené. Pokud máte opravdu příčin, hodně kněvů, věřím, že jsou mimo oblast našeho že jsem naším výzkumům nepřístupný člověk, který je nás sledkem místa vymazeného mu ve vesmíru. Bytosti relativní a svou podstatou konečnou nemůže obsáhnout pojem absolut. Na hlavně konečný vytvořil si slova, aby vyjádřil něco, co není jako on. Slova již nevyjadřují pro lidskou kápalost žádnou přesnou skutečnost, poněvadž je složkou celou, je samozřejmé, že úhrnku uniká, bohužel se proti této nutnosti protestovat proti fundamentárnímu původu tohoto světa. Které postrádají zkušenost z
základu, je nejvyšší čas, abychom se již ze svého metafyzického seštění vyléčili a abychom konečně opustili od všech proč bez odpovědi, které nás nutí zdaleka naše mystické dědičné zatížení. Člověk má před sebou pozorovací oblast, praxi neomezenou, věda pomalu posunuje dneze toho, co se dá zjistit. Tak daleko, že člověk bude vyhledět, aby pochopil všechno skutečno, jež je tady odnosat. Nebude mít kdy naříkat nad tím, co se neodvratně vymyká jeho schopnost. Tak si jist, že až věda naučí lidi do vědky neznam, co dají předový rovnováhy, jakému žádná víra nebyla nikdy stůl opatřit. Potom se jeho napjatá vůle zláme. Jo, překrvený obličej náhle zezvíří. Vládí se do bohu zadá ruče. A víte, že na zázeň pomocili. Volu se vrátnou zkusený vlastem. Hoška! Herce chvíli! Pozvědně již vrlo! Zazadíčka! A nebo už jaká je zjíra! Je pak to tak díků potřeba, že se úplně věří chodí. Hluboký vklidný. Oh my God.